dá se to hrát i ve dvou, takže. Ráno, ale to jsem ještě nehrál. Vždycky se připojili lidi, nevím, proč se teď nepřipojují. Vždycky to bylo plno. Nebo plno ne, ale hodně lidí. Asi jsem to nazval špatně, nebo já nevím. Nebo je špatný čas. Říct. Spíš špatný čas. Ano, kdybych to hrál, tak před 10 lety, tak. Až prý 9 diváků, hele. Ale podle mě, já jsem totiž zjistil, že na tom Twitchi jsou takové tři, jakoby, tři boti, kteří se připojí na tvůj stream a pak tě parazitujou. Na to přicucnou. A potom... Jaký poti? Myslíš Berena? Ne, to možná taky, ale jsou tam prostě takový, jakoby, tři boti a... Takže čtyři. Tak Ale dáme to takhle já asi. vypnu ten další účet, no. Dej to na nejkratší A možnou. oni tam prostě jsou a když jsem se na ně podíval na jejich kanály, tak oni to měli, jakoby, že tam furt někdo spamoval, že aby ho hostili a tak dále. Úplně takové divnosti tam měli. A na co teďka půjdu? A co mám jet? Já nevím. Já zkusím asi zase tu hybridní kombinaci. Třeba to bude fungovat. Třeba to by mohlo fungovat dobře. Hybridní kombinace síly a agility. Mělo fungovat hodně dobře. Akorát nevím, co mám dát víc. Ty téhle ability. Dám si healing damagem. Your first instance of damage against unit. Ježiš, Dám no. si healing, asi essence Já jsem si consumption. nevybral hrdinu, já jsem tam kliknul dvakrát, jo. Thorn, já jsem, dám si Thorn, abych reflektoval damage. Ne, agilitu. Agilitu a tady jsou nějaké nové ti agilitáci. Jo, počkej, vlastně já jsou na melee, na melee agilitu. Namelej. Já jsem Ano. si chtěl vybrat lepšího hrdinu, tak jo. Akorát kterého? Na blízko agilitu jsem ještě nejel, teda. Gargoyla, to je dobrý. Já jsem si chtěl vybrat Co ty něco máš? originálnějšího, já jsem na to Ty máš 4 ze kliknul. síly? Do začátku, jo. Je dobrý teda. Tak mě to zbylo, já jsem to neměl do čeho dát. A jo. Já jsem se nedal inteligenci, sakra. Wow, a ty chtěl říct inteligenci, jo? No, tak když si Ne, dáš za 60 inteligence je pro jednu, debily. tak potom můžeš... tak potom můžeš použít jeden spell na konci hry, Kdo ale... potřebuje inteligenci, debilu? To je pravda. No dobře, tak ale je důležitá, chápeš to? Tady zvučí nějaké letadla za oknem. Inteligence je důležitá, no, to ti pomůže v životě. Jo, bere ne. Jestli to... Podle mě je nejlepší si koupit ty. Tady je to vitality na to, na životy, protože ty životy potřebuješ mnohem víc než damage na Ale začátku. potřebuješ. Potřebuješ, to je nejlepší. Nepotřebuješ Mám damage. skoro víc než ty. No, ale ty máš 40 síly, že jo? No. Ty jsi to zbytečně moc naklikal dle mě, protože ty to můžeš dělat těma itemama. Na životy si to můžeš dodělat. Vidíš, oni mě... Prostě... Ten damage mám, ten damage nepotřebuješ, ty creepy na levelu je nezabiješ úplně jednoduše. Ale ty životy mi pomůžou teďka to přežít. Kdybych neměl ty vitality, tak už jsem mrtvej. Ale když je mám, tak to přežiju na pohodu úplně. To je To je vypočítané. skvělý, že jo. To je Tvoje matematika je vypočítanost. opravdu To je úžasná. 400 IQ, Berne, to ty neznáš. Ne, protože to ještě nikdy neměl. A to je 400 IQ. To ty neznáš, Berne. No to je nemožný, je to. 400 IQ. Ano, to je nemožný. 400 IQ, ty jsi nemožný. Ano, to je nemožný. To 400 je IQ. nemožný, jak ty, když tady něco kecáš. Jo no. Jo, no, Beren musím 20 taky. IQ, Mika 400 IQ. No, nevím, co je víc reálný, no, okay. Šlo IQ, Beren, prostě, chápeš to? Ale ty jsi moc high. Já vím, jsem moc high.
jsi trošku zolil, no. Měl vynechat tu trávu, no. No, přesně tak. Tak, jsem to nechám nakonec. Možná jsem to trošku i přehnal s těma základníma statama. Ta periapto vitality je moc dobrá, ale na druhé straně si říkám, že bych to možná nechtěl zabít. A přes si vyčíte tak spít ještě. Red horse. Red horse, toho zabiju. Je to jenom na agility, to jsem zjistil, že není vůbec dobrý. To se není výhodný. Kdyby to chtěl ten item, co dává damage plošnej z tvých životů, tak to bych vysplashoval. To bych vysplashoval. Zabíjej to rychleji, prosím tě. Hora, hora. To zabijím na ranu, třetí level a zabijím to na ranu už konečně. Nice. Dám si asi ten item. Velký item. Mě umožní... Ale kam jdeš, ne? Doufám, kde stihnu? Stal jsem to, ne? A tak spíš. Je Mikovi má navodit, jo. Přesně tak. Tak vy nemluvíte, tak musím mluvit já, že jo? No, no. Nahoj, Darku. Jo, no, musíte si povídat, jak jsi směl. Co dělá tvoje stará? Jak jsi měl, Darku, co děláš zrovna? Je, jak se mám, nic. Teďka hraju Warcrafty, hele. Nevím, jestli si to všim. Blaho, my musíš zahrát taky. Přesně tak. Ale já bych si taky zahrál Warcrafty. To je dobrá hra. Dobré, ne? Ne, to není výborná hra, to je lepší, jo. Ne? To je lepší než LoLko. Dobré, ne? Všechno je lepší než LoLko. Tvoje máma je lepší než LoLko. Proč to hraješ furt, teda nechápu. Protože v tom chci být lepší než tyhle jedinky kreténi, víš. Až jsem, to není problém, to bude za chvíli. Ale, chápeš. Stejně prostě. Když si přestáv furt stěžovat na ten LoLko a musíš začít tryhardit. To je hrozný to furt poslouchat. No, vás je někdy strašný poslouchat. Jo, tebe taky, no. Love you too, no. Žebaj. Mika už má affiliate pěkně, jo, přesně tak, no. Dokonce jsem nahrál jeden emotikon, když jsem prostě mě napadnul jenom tak. Protože nevím, co si bych měl absolutně dát. Jsem tam nahrál něco. Ale oni mi to ještě neschválili. Jeden zjistil, že nemůže být lepší na Warcraftech a komika tak to zkouší na LoLku. Dobře, tak dáme normálky a uvidíme. Tam se mu to taky nepodaří. Tam se mu to taky nepodaří. Totiž noob. Největší noob. Jaký emote? Hele, z Warcraft Reforged, jak tam byl, jak jsi vybíral obtížnosti v Reforgedu, v té betě, nebo co to bylo, tak takový ten pezen s armorem. Prostě jsem to našel na internetu, tak jsem to tam dal. Třeba mě nezažaluje Blizzard, že jsem to tam použil. Co ty víš? Ne, určitě ne. Když nezažalovalo LoLko, že někdo používá jejich pračky, tak určitě ne. To myslím. Doufám. Já se povinnám používat jiný ten zase, já jsem zjistil. No ona byla to, uzavřená beta, to si zkoušeli ti, že jo? Ti, ať ti youtuberi a takový sráči. No na Blizzconě no, byla beta. Ale to byla uzavřená, to byly jenom ti, že jo, pro ty novináře a streamery a youtubery, nějaké slavné, že jo. Já mám blbosti.
Dark mě porazil. Yep. Na své životníky. Jsem silnější. To ještě ono, ale nebudeš. Za chvíli padneš. Ne. Jo. Budeš moje děvka. Tyhle. Já nikdy nepadnu. Jo, padneš. Až budu mít aury, až budu mít svůj agilitu, padneš. Tak nic. A potřebuji více aur. Aur. Proč jsem ti nedal moda, ale prosím tě, já nepotřebuji mody. Možná někdy někomu dám. Možná někdy no. To nevím. Akorát Forge Wizarda se mi vůbec nepáčí. Konečně někdo normální, to je platforma Heroes of the Storm. Tak jako nevím no, nemusí se to líbit, ale fakt je ten, že to přitáhne spoustu nových hráčů, jo? To asi jo. O to jde. My nebudeme hrát těma sami furt dokola. Nebudeme hrát sami, ale bude tady spoustu nových potenciálních komunitních záležitostí. To je fakt strašný, s tebou tady poslouchám. To je strašný. Ty jsi strašný, ticho. Ty jsi strašný. A ty jsi strašný. A ty jsi strašný. Ty jsi špatný. A ticho, ty jsi špatný. Jsi horší. Vypni už. Máš ještě masku, jo? Já nezabiju s tou maskou. Ne, ten stůl. Ty pí, jo. Ty vole. Dobrý, ne? Survival chaos, možná. Ale to by se mohli. Ale byl bych nějaký ty mapy pro dva, teda pro tři. Když jsme tři, nebo pro čtyři. Záleží, kolik nás ještě bude. Ale zatím jsme tři jenom. Mám co kupovat. Ty, armor. Můj Cloak of Flames dává pořádný flamey. Já to postral. Já to postral ještě po druhý. Já myslím, že ho zabiju na ranu. Jo. Může se přidat, jo. Zatím jsme tři. Zatím. Jak by to povedal Blade. Toho si ještě pokoupím nějaký mečík pořádný. Já to asi nezabiju. Já stihnu zabít. Jak to stíháš, tak kde se zabít? Já mám dead charm. Já taky. Ale já to nestíhám. Jsou hrozně... To? Tam byly samý renčení. Já nemám tolik rangedů. To je Final Fantasy, takže asi tak zlé. Asi tak, ale Rise of the Dawn. Final Fantasy, jo. To je takový to, ne? Takový to anime RPGčko. Jo. A, to je divný. To je divná hra. Já bych to rychle. MMO, jo, dokonce. To jsem nevěděl. Jo, my vlastně jdeme na 20 kol, jo, tak to jsem možná... To nevím, jestli budu silnější než Dark. To vlastně nestihnu si vyupgradovat všechny aury. Jako, představ si, že o tomhle to je? Já jsem na to zapomněl.
Ty vole, oh. Jsem silnější. Už jsem silnější, já to říkám, že budu silnější v Vejtu. Ale jak to? Protože... To je ten skill, víš? Jaký jo, skill? Mám mnohem více agility a skoro stejnou sílu jak ty, že jo? To je dead skill prostě. Mám to, že jo, mám cloak, který dává damage armoru mého, já mám hodně armoru. Mám blade, který dává damage z armoru nepřítele a mám item, který dává kryty. Má snad každý mikro. No, však ano, ale proto jsem porazil Darka, že jo. Mám prostě dobré itemizace. Ale ještě by to chtělo zlepšit můj bash. Stunuje pořádně. Teď už mě nezabije nikdo asi. Snad troufám. Táska? Jo, sedím se. O svojí levou kouli. Já si měl ten dečát, bude proti úplně. Jo, vem si dečát taky no. Nejlepší item. Jen tak bude ne. Proč bude ne? Ty jsi docela silnej, ne? Bude ne? Ani ne. Tyhle... Děláš damage z armoru, jo? To dobře jedeš, uh-huh. Teda. To je pro tebe, Miko. Jo? Já si toho vážím. Aby se znamená armoval. Vážím si toho. Věc šarmáci, ty vole. To je něco z maximální hápek, ne? No tohle třeba. Je tady. Jo, bonus 8% z enemy maximum health a spell damage. Ale asi si koupím spíš blood speed, ten je možná lepší pro mě. No, to nezabilo rychle. Ten střelec mě stunuje furt. Jo, to jsou ty duely, taká. No, mám jenom 4 aury. Jenom 3 na 5. Survival jsou věci, která zkrašují hru. To možný. Tak teď jsem zvědavý, vy dva, no. My dva, no. Tak si to já nemám toho, když to nemám aury, no. Mám všechny aury, které bych potřeboval, aby byl silnej. Vole, vyhraje. Jo, no. A ještě mi dal level, takže jsem ještě silnější. Tak jo. Kdo bude teďka? Budete vy dva, ne? Vyhraje Beren. No, tady tohle zrovna na tohle nemám postavený, ale vždycky jsem ho porážel zatím. Yes. Nemá ani 2000 životů, to musíš vyhrát. What the fuck? What the fuck? Ty dva hity? On dal kryty, za 14 let a neubral ti nic? Co to bylo? Jak se to stalo? Evasion. A ty ti dal kryt, ne? No, lifesteal. Tady tě rozdrtím jako pramen. No. Uvidíš. Ty máš okay. Hodně armoru. Uvidíme, jo, uvidíme. No, rozřetí mi, no. Ty máš moc hápek. Ne, já jsem ti vracel damage. Ale ty máš moc hápek, já jsem ti taky vracel damage. Vy jste byli zbytečně mílí, já nevím proč. Ja, ty máš... Já měl torst a... Ty jsi ranger vlastně. No jo.